chci vám představit, kde se nacházíme teď. Protože jak už asi mým dobrým zvykem zase mi selhalo nahrávání a všiml jsem si po dlouhý době. Nicméně se to zase tolik nezměnilo. Prostě Německo postoupilo a dobilo Ukrajinu. A nyní vlastně já jsem postoupil a tady se střetneme u Stalingradu. Což je docela dobrá zpráva, když se propojí německo-rumunské a japonské jednotky dohromady a odřízneme tak Kavkaz a tureckou frontu. Což je pro mě rozhodně dobrá zpráva, dobili jsme Irán a dostal jsem vlastně část ropy. Tak, co budeme potřebovat teď? Budeme potřebovat aluminium. Ale vidím, že každý tu ekonomiku zavírá. A já skutečně aluminium už nebudu mít. Takže bych já už mám uzavřenou ekonomiku, aha. No, tak bohužel, zatím. Mé letecké jednotky budou... Nebo nebudou tak početné. Já to můžu takhle spustit. Požadavky. Tak myslím si, že... Na co požadavek? Ocel. Aha. Takže i Vyši uzavřela. Ale když se na to dívám, tak tohle to můžu vypnout, protože mám toho docela dost. Obchod. S čím obchoduju? S ropou. Wolfram. S Wolframem neobchoduji. S kaučukem taky ne, aluminium už taky ne. Ani. A továrny. Tak. Co budeme vyrábět teďka? Těžký tank. Já bych spíš vyráběl protitanková děla. Která se mi budou docela dosti hodit. A tady... tohle jsou SS divize. A budu potřebovat spíše protitankové děla. Která mi sice sníží organizaci. A... Na druhou stranu dostanu těžký útok. Na co takhle mám vyto? Kolik mám? Těžký útok 39 pouhých. Jdu mít... Vyvedne se mi obrana a je lehký útok. Sice mi spadne organizace, ale s tím už se... Nedá teď... Moc dělat. Tak, můžeme teda spustit. Horu. Kolik potřebuji těch děl? No, ne tolik. Vidím, že i zde bychom potřebovali dělostřelectvo a děla. A má jenom 55, jo. To není moc. Tak. Rusové přišli vlastně de facto o moc surovin, včetně železa nebo oceli. A o, Wolfram, hliník. Zde se naplánoval šílenou ofenzivu, která spíš má zabavit ruské jednotky na Dálném východě, aby nedělali nepořádek u mě. Tak, další.
můžeme polní nemocnice vyzkoumat. Přece jenom ty ztráty se zmenší. To můžu fláknout ne do těch, do... Lll. Do obrany, jo. Já bych spíš potřeboval ty polní nemocnice. Než zakopání, já spíš to potřebuji udělat mobilnější, no, kapánek. Sníží mi obranu, průlom, lehký zakopání. A to zatím nechám. Letadla. Lítat jenom tady. Tak. Kdo má další nepotřebné letadla? Zde. 70. Dobře, taky můžu poslat. Kde je letiště? To bylo někde letiště. U něho dobyli zpátky? Ne, tady je. Tak to nám pošlem. 72 to vlastně bude, to úplně změní celou válku. Tak. A tady na Dálním východě lítaj taky. A tady taky lítaj. Tak vás můžu poslat někam sem. Výborně jsme dokázali obklíčit ruské jednotky a tady začínáme jako pěkně tlačit. No, zde jsme naplánovali celkem... To je koliká ty armády první, jo? To je pátá. Toto má tady jako při zařazení, OK. To má třetí, tohle má první. Proč má první armáda tuhle frontu? Jako to nechápu, ale... Tak, třetí má zde. Můžeme takhle roztáhnout více. A... zaútočit. Budeme to potřebovat. Tak. Už jsme velký kousek od vítězství. Sovětský svaz zase tím nestratil důležitý města Stalingrad, Leningrad a Moskvu. Ale potom, jakmile to padne... A ještě Sevastopol. Proč jste nedobili Sevastopol? Zkuste to dobit. Fronta je mimořádně napjatá teda. Je přes celou Asii. Tak, pojďte. A, je to tam. Japonské síly vstoupily do Stalingradu. Už jenom teď, když jsem to vyslovil, se mi to zdálo mimořádně šílené, ale je to tak. Tak pojďme do toho. Vidím, že tady mají leteckou převahu.
20 divizí. Jo, aha, to je první armáda a to je první army. Aha, tak to jsem spletl. Ne. Halt! Dostanete úkol tohle, jak to je dobrý. No to je nějaký továrny, ale kam bych to mohl dát? Můžu takhle sem. Tak, Turecko je zachráněno. Mám 31% válečných cílů, to znamená, že jsem si toho vzal docela dost. OI. O, tady potom, já půjdu spíš do toho bitevního tanku. Budu vyrábět. Tady se to taky mele, jo. jo, vyrábíme zastaralý tanky. No tak to změníme. Už jsme kousíček od spojení fronty a je to tam. Právě teď jsme spojili frontu. Divizí, jo. A nechte si je. Tak zde taky úspěšně bojujeme. A můžeme nasadit další nějaký sty. Námořní bombardéry, tady máme strategický bombardér, letecký doprovod. O, leteckých doprovodů! 500. To tam dávat ani nebudu, 150, ale... Třeba to ovládnout. Tisíc klidně. Vidím, že... Továren máme dost, civilní. Ale budeme potřebovat ještě více. To bude. Teď leteckých útoků přibude, samozřejmě. Jo, co se snaží, jako? What are you doing? No, už jsme hodně blízko. Já potřebuji propojit fronty, abych právě posil mohl přesunout na sever. Protože já dobím víceméně zbytečnou, nedůležitou část fronty. Tady vidím, že Turci... ...jsou víceméně plně vyčerpaný. Těch divize.
Konvoje, jo. To se nedá nic dělat. K vám. Tady musíme vydržet. Následně zaujmeme. Nebo půjdeme proti Americe, ale nejdřív musíme porazit Sovětský svaz a půjdeme potom do království. Přece jenom pokud padne Sovětský svaz, wow, tak to bude znamenat jenom, to bude znamenat takový velký vítězství. Tolik surovin dostaneme, to ani nechci o tom mluvit. V tom otočíme pěkně. Náš pohled sem. A půjdeme do toho. Vlastně my jsme ve válce i s Kanadou, takže bychom mohli jít proti Kanadě, bychom se vylodili někde tady. Tak, čeho mám nedostatek? Čeho se vyrábí málo? Jo. Tak vidím, že mám dostatek automobilů. Už dostatek všeho. I stíhačů. No vidíte, takhle sem. Kolik můžete dát? No, nechci, zatím ne. Tak chci, abyste tady zautočili, ano. Tady to můžeme takhle překonat. Tři miliony vypadly ve válce proti Američanům a spojencům tedy a proti Rusku. Nedle milion, což ještě asi překonáme, no. No už toho zase taky moc nemám. Zde je to vyřešený. Takže vy dostanete tohle, jo? Vidím, že to tady má taky dost, celkem. Ale obsazujeme to rychle. Tak, kam můžeme přesunout naše letadla? To je moc... To je nějaký pěkný letiště, se kterou by se dalo takhle lítat? Není. Tady je 400 letadel. Je to špatný, jo. Je to frontu takhle může zmenšit. Nebudem dobývat zbytečně rumunský území, že? Tady jsme velice blízko. Jo, a těch divizí, co tady má. On už dokonce obsazuje. To je dobře, proti vylodění. Abych asi to stavitelství mohl dát pryč. Je tady něco? Ne, tlak. Indická národní armáda. Jo, já to asi nemůžu dát, protože vlastně Indii. Já jsem si to vůbec neuvědomil. Co vyrábíme zbytečně, ty tanky. Tak, zde je to vyřešený. To je moc, moc a moc top vše. Takže vy se přesunete sem.
vy tady buďte. A těch 16 divizí se taky můžete přesunout. Teď tu frontu musíme tlačit. No a pokud to dobře, takhle půjde pěkně. Tak Moskva už je na tom. O, dokonce i zde. I z té severní fronty. Baltský front, nebo se vytvořil další baltská fronta. Sovětský svaz je totálně v kleštích. Ale tady těch letadel můžu skutečně někam poslat. Do Kyjeva. Kolik je tady těch 1000? Kam pošlu těch 1000 letadílek? Doufám. A potřebuji taky Němci, aby se pohli, takže... Tady nám už teda trošičku méně agresivní útok. No. Po zničení těchto jednotek začíná pravý obrat. Nebo zrychlení té fronty. Kolik jednotek mu to požíral ta kavkazská fronta. To neuvěřitelný. Zmenšíme frontu. Přiženeme tam vojáky. A vidím, že i tady máme dokončený útok. Takže můžu poslat sem a následně dobijem i ten Sevastopol. Turecko, 14 divizí, díky nechci. Co mohu vyrábět? Tady máme křižníky, torpédoborce. Já jsem moc nepokročil. Tak budeme vyrábět třeba ponorky. A následně půjdeme do Filipín. Budeme naplánovat ofenzivu na Spojené státy. Protože to Spojené království je moc daleko a myslím si, že by asi ten pravý tížený efekt skutečně nebyl z toho. Kdybychom se tam dostali. Možná potom tam hodím atomovku a bude pokoj. To je nová stíhačka. Ne, letecký doprovod. Lepší. Co mohu zkoumat? Proudový motor. Můžu zkoumat proudový motor. Tak co tady? Tak můžu zajmout nějaký menší útok. Tuhle frontu to můžu takhle vypnout. To je ubohý skutečně. Kdo tady velí? Za Karchov. To je parta jako idiotů, když nedokážete teď jako je, oni jsou totálně vysílený. Tu mám kousíček od Moskvy, kousíček. Teď to zatím nechám běžet. Tak. Italové, nechci vaše jednotky, ale... Máme tady
Tak, torpedoborce, potom tady máme... Wow, těch je dost taky. Taky spojíme. Ne, těžší ponorek dáme pryč. Ty nepotřebujeme, nepotřebujeme. Je, tak. Tak si to selektneme. Tak to vypadá... Teď to vypadá zatím optimálně. Každopádně... Pošlu ještě sem. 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 Žádné divize, proč? Zkusme to. Tady není ani ten... letecká základna nějaká. Tak, tady musíme ustoupit, aby to nikdo tady bránil taky. No, je to naše. Takže aspoň jsme si dobili zpátky pár, jeden ostrůvek. No teď už do toho fakticky už musíme jít, jo. Jen begle. Ne. Vy tam nemůžete projít, jo? Proč tam nemůžete projít? Teď tam můžu poslat takhle jednu jednotku. Zbytek můžu poslat na frontu. Ale jo. Asi je tlačíme tady. Ta Němci byl svat vám a tak se s tím tak serete. 13 milionů, to jde. Jako drátem do oka, co? No, a tady vlastně můžu pokračovat dál. Ne. Tak 7 divizí, tak vy si teď můžete naplánovat s tímhle další útok. Sem. Na horáku pošlu nějakou sem, počkám, to je tak 3 dny je to. Tak já s další teda můžu naplánovat odtuď sem. Asi to už nepůjde dál, co? Od tut. Ne, můžu jenom jednu. To samého místa. Dobře, nechám to. No, začínám teda, to budu dobývat takhle zpět. Ty ostrůvky. No a následně teda udělám ofenzivu asi zde. Takhle sem. Už má jenom 500 000 lidí. To není moc. Skutečně to není moc. Tak, tady tu ofenzivu můžu takhle... Nebo tu frontu můžu takhle stáhnout. Více. Nasadit další zálohy. Přece jenom těch záloh už tolik nemám. A Voroněž už je německá, jo. Tak si ji nechte. Podpora bojiště, to je výborný teď. Tam jsme právě zaspali.
Tak se mi podpora o 20%, no. Tomu říkám výzva. Se zastavíme takhle před Moskvou. Ale vy na to dupejte. Skutečně potřebujeme být. My tam potřebujeme první bejt. Zase tady tu frontu zmenšete. Japonské jednotky budou pochodovat Moskvou. Ne německé. O ne, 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 zase. Kde je ten? To není Imamura. To je... Yamashita. Tak Yamashito. Dostaneš malinkou, malinkatou ofenzívu. Teda ale bude nám krýt pravý bok. Nebo pravý, nebo týl nám bude. Tak, dobili jsme Sevastopol. Můžu takhle zaútočit. Jeremenko. Musí dostat Charkov, tyjo. Fuj! Zas! Já nechci, abyste tady útočili. Já chci, abyste útočili tady. OK. Do nich budu takhle. Úspěšně útočíme. Tady to je taky úplně zbytečná fronta, ale chápu. Budeme potřebovat. Zautočen. Zautočme. Oho, Němci tam posílají jednotky. Němci tam posílají jednotky. Jsou takový hodný. No. Můžeme dát více do děl. A středních tanků máme také dostatek. Nemáme letadel. Já nemám dostatek letadel, to chápu. Aby jsme to ještě mohli vrazit. Kam bychom to mohli ještě vrazit? I tak třeba do tady, dělostřelectva. A ještě do pichy, do další pichotní vybavení musíme vyskoumat lepší. No, Němci jsou úplně praštěný. Oni to posílají sem, takže zase, no, to je jedno. Takže to zase bude celý na mě. Další. Továrny. A už jsme hodně teda. Blízko. Close. Hodně close. Před... Blízko přes Moskvou. No a stejně ta Moskva. Stejně Rusko nepadne. Nebo Sovětský svaz. Sovětský svaz. Protože má ještě Leningrad. A než se dostanu k Leningradu. I když... To taky nemusí být... šílenství. Přesunte se sem. Kašlu na tuhle frontu, to ať si zajistí Němci. Já to přesunu sem. Tu válku musíme co nejdřív ukončit. Tak. To vypadá teda, tato fronta, ta vypadá, nebo by měla být i úspěšná. Také, že jo? Tak, my jsme tady dobili. Ostrov. Tak kam teď můžeme zaútočit? Na nějaký důležitý ostrov? Maršálovy ostrovy, wow. No tak jdeme na ně. Já tady můžu posílit stíhačky, ne stíhačky, budu potřebovat strategický bombardéry, taky ne. Palubní námořní bombardér. A tady tam zkusím ty dvojkový, když jsou na letadlový lodě, tak se budou hodit i tak. Tak,
odtajtuť půjdete sem. To vypadá těch 18 divizí. Vstávaj se, jo, vstávaj. Tak, to je moc, moc dobře. Můžeme zaútočit. A opět, tohle je nám úplně celkem zbytečné. No s jednou divizí určitě do toho nepůjdu, ale... Už tam je zase další letadla. Tule. Takže už toho nám moc nezbývá, jako... Co tady na té jižní frontě? Tady je stabilní klid. Tady se to moc neto. A Moskva je naše! Ha, ha. Zatraceni. Tak, pojďme do toho. Naše jednotky se úspěšně stahují a přesunují k Leningradu. Můžeme posunout takhle sem. Ty letadla následně podpořit celou tuto frontu. Já vím, máme továren kolik. No, máme dost továren. Já skutečně nevím, kam to mám dávat, protože... do dělostřelectva nevím, no, zda bude potřeba. Možná potom to budu dávat do těch moderních tanků. Tam budu... Protože budu přijíždět na divize prostě... nebo budu modernizovat divize, modernizovat tanky, celý nový slot bude. Tak, a vy se přesuňte, pěkně, pěkně se přesuňte sem. Pošten? Já. To je už prostě úžasný. Jak to dopadá zde, jo? Tři divize. Pojďme do toho. Vím, že tady se něco hrajou. Italové vidím, že tady obsazují pár ostrůvků, což je dobrá práce, je to otravný, ale dobývat to. Jak dlouho? Ještě 60 dnů, no, tak ty továrny ho vydrží. Fronta se mi úplně nezrhoutí a... Já dostanu... Potom. Možnost vyrábět těžké tanky, nebo moderní tanky, nebo bitevní tanky. Těmu zastaralou pozemní podporu, ale i tak. Tady skutečně ty jednotky jsou totálně vyčerpané, jako Němci. To je právě resistant. Ty mý divize mají skoro všechno. Automobily, tanky. Počkej. Ne. Proč mají automobily? Tak to nechme. Obrněné, těžký tank. Tak se ho dáme. Aspoň si nám malinko to hodí. Aha, já jsem zapomněl ještě na jednu divizi.
No, si děláte srandu. Takže tu divizi jsem úplně zbytečně se mi přesoval. Úplně zbytečně. Zase tu frontu můžu malinka to stáhnout. Pat Leningradu. A já můžu slavit.